Tak co, chutná? Koláčky se jenom rozplývají. Obzvláště ten oříškový. Ale stejně vám na očích vidím, že jste nepřišli jen tak. No, tak co pak máte na jazyku? Poslala nás vévodkyně. Na tři věci se vás máme zeptat. Rovnou na tři? Na tři. Jestli nevíte, kde je zlatá sova. Kdy měníte obyčejné skořápky ve zlaté. Jo, a pak se máme zeptat Emilky, jestli by se nezaletěla promluvit s vévodkyní. Já s vévodkyní? Tudle. Tak tím máme první dotaz zodpovězený. A ten druhý? O zlaté sově víme, ale nepovíme. A ten třetí? Kdo z dobrého srdce oříšky nám dá, zlaté od nás na oplátku má. A má vévodkyně dobré srdce? No, to je těžký. Ta od nás nikdy zlaté skořápky nedostane, i kdyby nám 100 sudů hořechů přinesla. Ale vás máme rádi. Kdybyste zase nějaké to zlato potřebovali. Chcete? Ani ne. Ona by nám ho vévodkyně stejně vzala. No. Cože? I 100 sudů, kdybych přinesla? A sova, že dělala tuhle? Skřítko nebo zlaté sově ví. Ale nepoví. No, a že prý skořápky míní jen tomu, kdo má dobré srdce. To bych snad měla naději, ne? Vás nějak vyloučili. A nebylo to náhodou tak vyfilutové, že jste v tom skletení ty skořápky dostali a nechali si je? Ukažte kapsy. Vy přece dobré srdce máte. Vás jistě ti skřítkové obdarovali. Chtěli nám dát zlato, ale my si nevzali. Nelžete. Každý zlato bere. Proč byste nebrali vy? Teda nezlobte se, paní vévodkyně, ale teď už toho mám akorát dost. Jak jste se mohla opovážit poslat tyhle mý drobečky na hrad do sklepení? Když si tam mohli polámat nohy, zavalit. Je to tam mohlo, viď? No, co koukáš? Rychle do kuchyně, no. A to všechno kvůli pár kouskům zlata, že se nestydíte. Tvoj. Ještě slovo a ze svých služeb tě vyhodím. Kdo koho vyhodí, to si řekneme, až se Tereska vdá. A je to tady. Už mě všichni vidí, jak jdu odsud pryč. Ponížena. Ožebrácké holy. Ne, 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 ne. To se nesmí stát.